Dámy a pánové, vítám vás na slavnostním vyhlášení 12. ročníku mezinárodní soutěže Best in Design, která se koná pod záštitou festivalu Zlín Design Week. Je pátek 7. května 2021 a ještě před 2 roky bychom se zřejmě scházeli právě teď ve Zlínském kongresovém centru, jehož autorkou je zlínská rodačka a světoznámá architektka Eva Jiřičná. Bohužel vlivem dobře známých okolností to není možné, ale my jsme se rozhodli pozvat vás a přenést vás do jiného architektonického unikátu, kam jste se dostali zřejmě jen velmi stěží. Vítejte ve Vizovicích v pavilonu firmy Koma Modular, který je skvělým příkladem flexibility a udržitelnosti modulárních staveb. Tak, ale teď už dost o architektuře a pojďme se podívat, kdo se stane vítězem nebo vítězkou letošních cen. Jdeme na to. Best in Design je mezinárodní soutěž pro mladé designéry, která je svým tématem i rozsahem jediná svého druhu v České republice. Hlavním pořadatelem je Fakulta multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně a vzniká pod taktovkou organizátorů festivalu Zlín Design Week. Soutěž probíhá už od roku 2009, kdy pod názvem Talent Designu založil nadační fond Martina a Martiny Růžičkových. Do soutěže se mohou přihlásit jak jednotlivci, tak třeba i autorské kolektivy ve věku do 30 let. Ve hře jsou nejenom finanční odměny v rozmezí od 200 do 1500 eur, ale hlavně obrovská příležitost získat zpětnou vazbu a porovnat se s mladými designéry z celého světa a třeba i odstartovat svoji budoucí úspěšnou kariéru. Jediné, co stačilo našim soutěžícím k přihlášení, byla odvaha a talent. A v jakých kategoriích mohli tuto odvahu a talent soutěžící uplatnit? Product and Industrial Design. Zabývá se designem produktů, interiérů a nábytku, nástroji a dalšími zařízeními. Communication Design zahrnuje práce spojené s grafickým designem, ilustracemi, vizuální komunikací, novými médii, intermédii či webovými aplikacemi. A v neposlední řadě je to Fashion Design, do které se řadí práce z oděvního či textilního designu, designu obuvy, galanterie, šperků a dalších. 12. ročník Best in Design odstartoval v prosinci a zaujal mladé tvůrce z 16 různých zemí, od těch evropských až například po Čínu nebo Irán. V přihlášených převažoval počet žen, a to z 65%. Vybrat 9 finalistů tak pro porotu nebylo vůbec nic jednoduchého, ale už brzy se dozvíte, jak se s tímto nelehkým úkolem popasovali. Festival Zlín Design Week vzniká v rámci studijního předmětu Komunikační agentura na Fakultě multimediálních komunikací. Ale víc už nám k tomu řeknou naši dnešní hosté. Dovolte, abych přivítal jako prvního muže. Dobrý den. Dobrý den. Je to bývalý ředitel Ústavu marketingových komunikací a nový děkan Fakulty multimediálních komunikací Pepa Kocourek. Dobrý den. Dobrý den ještě jednou. Garantka komunikační agentury Eva Gartnerová. Dobrý den. Dobrý den. A hlavní manažerka festivalu Zlín Design Week Jitka Smolíková. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem moc rád, že se takhle setkáváme bezpečně, osobně, venku. A rovnou se zeptám vás, Josefe, jaký byl hlavní důvod vzniku předmětu komunikační agentura a vlastně celého Zlín Design Weeku? Vy jste u toho od začátku, tak... No, u Zlín Design Weeku ano, samozřejmě předmět komunikační agentura je dlouhodobě spjat s celou historií vlastně fakulty, což příští rok bude 20 let. Ale jsou to dvě spojené nádoby a to hlavně v tom, že vlastně tento praktický předmět a v návaznosti na to i samotný Zlín Design Week jsou vlastně propojením všech studijních programů a všech studentů fakulty a to jak designu, umění, audiovize, tak těch kreativních složek jako marketingových komunikací. A protože, jak jste říkal, jste u toho vzniku, byl jste tam od začátku, tak jak se to vyvinulo? Nebo měl jste představu nějakou, kam to může dojít? U toho Zlín Design Weeku se přiznám, že vlastně ten první ročník vznikl na popud i interních potřeb fakulty. Nejenom jako, že já, ale to samozřejmě za tím stojí tým lidí a tým pedagogů, kteří se na tom shodli, že je to něco, co by mělo tu fakultu spojit a že vlastně veškeré odborné články nebo vlastně odbornosti, z kterých se ten projekt skládá, tak nabízí vlastně všechny studijní programy. Takže to byla na začátku byla ta interní potřeba. Myslím si, že za těch 5 let to ušlo velkou a dlouhou cestu a jsem pyšný na to, že Zlín Design Week máme. Mm-hmm.
Evo, jestli vás se můžu zeptat, když se podíváme na Best in Design, na soutěž, tak v čem vidíte přínosy a možná i nějaké komplikovanosti v tom, že je to mezinárodní soutěž? A jak se na to díváte v tuhletu dobu, ještě speciální, kdy se nemůžeme setkávat úplně osobně? Já si myslím, že ta mezinárodní spolupráce je super v tom, že nám vlastně dává možnost porovnat se nebo vůbec zmapovat to, co se děje nejenom v Evropě, ale v celém světě. To znamená, že designéři, kteří se přihlásí, tak se můžou i nějakým způsobem vlastně porovnávat a vůbec zjistit, co kde existuje, a že to vlastně nabízí další cestu k tomu, aby se mohli líp propojovat a vlastně o sobě vědět, že se někde ve světě děje něco, co by mohlo třeba naopak jako jejich projektu pomoct. A úskalí v rámci jako současné doby beru snad jen v tom, že nemůžeme nastartovat z Lean Design Weeková auta a jet do Vídně na letiště, vyzvednout lidi, co vyhráli z Brazílie, a přivízt je do Zlína a vlastně jim umocnit ten zážitek v tom, že by si zažili to město tak, jak si ho zažíváme my každý rok, když není pandemie. A dokážete říct třeba, v čem vás osobně tahle ta soutěž obohatila? Nebo co vás tak nejvíc překvapilo? Protože to je asi hrozně náročný, si to představu, jako by to celý organizovat. Ale co vás tam nabíjí na tom? Tak ta organizace té soutěže je tak více tady na studentech a na tom týmu. Mě obohacuje to, že mám možnost právě pracovat s tak kreativníma a šikovnýma lidma, kteří jsou v tom projektu zapojení, a je jich víc jak 70 a každý rok do toho dávají spoustu energie, spoustu času a spoustu svýho nadšení, a to si myslím, že se jim potom vrací v podobě toho, že si můžou užít, ať už to jsou ty výstavy, nebo ať už to jsou ty gala večery, nebo v této době alespoň tato natáčení. Takže... Abych k tomu jen dodala, že FK naopak obohacuje i nás, takže to je takový jako vzájemně prospěšný vztah. No to je ideální, to je ideální. A protože kultura, myslím, v tuhletu dobu zejména jako dostává celkem na frak, tak proč vy si myslíte, že je třeba podporovat mladé designéry a vůbec jako kulturu? Tak já si myslím, že kultura by měla být nedílnou součástí našich každodenních životů, že je to taková ta vlastně součást toho neformálního vzdělávání, to, co nás obohacuje, to, co nás přivádí na jiné myšlenky, to, co nás nějakým způsobem, to, co nám umožňuje se vlastně potkat. Když jdete na vernisáž, na koncert, tak jdete za zážitkem, ale jdete tam s nějakou partou lidí, a podpora mladých designérů si myslím, že je hrozně důležitá v tom, protože design ve Lean Design Weeku bereme jako proces, který přináší nějaké řešení, nějaké reakce, a pokud máme podporovat nové a mladé designéry, tak podporujeme novou generaci, která nám potom umožní lepší život, lepší věci kolem nás a vlastně podporuje tu kulturní a kreativní sféru tím, že dává možnost mladým lidem přistupovat kreativně k novým řešením pomocí jejich designu. To je krásný. A Jitko, teď mě napadá, jestli právě tahle ta doba, která se děje a už trvá dlouho, tak jak jste mluvili o tom kreativním přístupu, tak jestli vlastně ta omezení, která jsou, tak jestli vznikla něco kreativního, vlastně vám přinesli, nebo asi museli jste hledat nová řešení, jak fungovat? Určitě. A těch řešení je jako spousta. Už jenom to, že vlastně tady dneska sedíme, je něco, co bychom před 2 lety nedělali. A myslím si, že to je obrovská výzva, protože člověk se musí naučit přemýšlet trochu jinak, vůbec jako jinak pracovat s tím týmem, a my jsme se prostě za celý rok, kdy na tom pracujeme, jako celý tým nepotkali, a což vlastně já vždycky jsem říkala, že jako nejlepší věc na Design Weeku jsou ty lidi, že prostě člověk si udělá ty kamarády na celý život a najednou je máte takto jen zprostředkovaně. Ale co si myslím, že určitě jako Design Weeku obecně a ta doba přinesla, tak je to možnost nějakého zastavení se, trochu jako zrekapitulování, co se za těch 5 let událo, a zamyšlení se nad tím, co nám dává smysl a kam se chceme jako do budoucna posouvat. Takže na to byla díky bohu kvůli té situaci spousta času, a myslím si, že nám to obrovsky prospělo a těším se, kam se to bude posouvat zase. A na co byste pozvala na letošní Lean Design Week návštěvníky? Já jsem odpovídala teď na podobnou otázku do jedné naší tiskové zprávy, a už tam jsem psala, že to je jako když by měl člověk říct, které ze svých 10 dětí má nejradši, což úplně jako nejde. Ale myslím si, že i přesto, že budeme převážně online, tak máme skvělé složení řečníků na konferenci a podařilo se nám kontaktovat lidi, kteří by si myslím neměli třeba čas ani do Zlína dojet, takže to je obrovská výhoda. Navíc ten formát tak to bude dostupný daleko širšímu publiku.
A taky se těším na výstavy, které budou teda online, ale co si já pamatuju a co si myslím, tak vlastně se tam potká největší množství různých mezinárodních projektů vlastně za celou dobu, co Design Week funguje. Takže z toho mám obrovskou radost, že se nám také daří rozšiřovat sítě a přibírat nové designéry a vůbec jako budovat nějakou tu jako síť kontaktů a toho propojení, protože právě to propojení je jedna z klíčových věcí pro Design Week a aktivit. Tak já vám děkuji za to propojování, za to, co děláte a děkuji za hezké setkání. My taky děkujeme. A my jedeme dál. Ptáte se, kdo zasedl v odborné porotě letošního ročníku? Pojďme si porotu představit. Za kategorii Product and Industrial Design Ladislav Škoda, produktový designér, který je držitelem ocenění Red Dot Design Award, absolvent Umprum a hlavní designér firmy Tescoma. Dlouholetý porotce v soutěži Best in Design a Young Package. Richard Vodička, ředitel Egoe Studio, které stojí za designem různých značek sjednocených pod společností Egoe. Designér si stojí za filozofií udržitelného designu, myšlenky, která říká, že produkty mají být kvalitně zpracovány a z dobrého materiálu, aby fungovaly i za 10 let nebo nejlépe po celý život. Sebastian Gier, designér digitálních zážitků uvnitř i vně vozidel pro společnost BMW Group a pořadatel a kurátor Designer Drivers.org. Je tvůrcem podcastů a konferencí s předními designéry i inovátory po celém světě, které odpovídají na otázky proč, jak a jaký design je pohání vpřed. V kategorii Communication Design zasedl Filip Koubek, který je spoluzakladatelem předního českého motion design studia Motion House a mezinárodně oceňovaného technologického startupu Motion Lab. Kromě toho působí jako mentor startupů a porodce v marketingových a designérských soutěžích. V roce 2021 ho český časopis Forbes zařadil do prestižního výběru talentů 30 pod 30. Poslední kategorii Fashion Design bude hodnotit Tereza Rozálie Kladošová, talentovaná modní návrhářka, textilní výtvarnice a absolutní vítězka 13. ročníku Czech Grand Design roku, která je absolventka pražské Umprum a ateliéru oděvního designu Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Kromě modního designu se zabývá scénografií a produktovým designem. Joan Lacerda, portugalská podnikatelka, koučka startupů, organizátorka akcí, zprostředkovatelka workshopů a především obhájkyně lidských práv. Byla oceněna společností Forbes. Joan vede oddělení obchodní strategie a vývoje ve společnosti The Powerhouse s cílem přetvářet a znovu vymýšlet kreativní a průmyslové evropské ekosystémy směrem k inovativnějšímu a inkluzivnějšímu přístupu. The Powerhouse realizuje budoucí vize vytvořením konceptu života a stylu v digitálním věku. Nabízí řešení v oblasti módy a technologií, která vám umožní převzít kontrolu nad věkem hypermobility. Poslední členkou odborné poroty je Veronika Pařízková, šéfredaktorka webového magazínu Czech Design, ve kterém věří, že design může kreativním způsobem řešit naše každodenní problémy a zlepšovat život lidí s ohledem na jejich specifické potřeby. Redaktorka se zaměřuje především na recenze, kritické analýzy a hledání souvislostí. Se svým týmem se věnuje kromě mapování zásadních událostí ve světě českého designu hledání mladých talentů mezi studenty, kteří oddali svoji duši právě designu. Mimo nezávislých porotců je důležité zmínit i letošní garanty celé soutěže, bez kterých by svět nepoznal tuto soutěž. Pojďme si je představit. Egoe Studio. Navrhují, projektují a realizují stavby v dopravní infrastruktuře. Nejen parky, ulice a náměstí, ale i železnice a dálnice patří k novodobým veřejným prostorům. Kultivace prostředí, v němž trávíme velkou část našeho aktivního života, se pro ně stala výzvou. Ve veřejném prostoru dělají nadčasový design, který vyvolává příjemné emoce. Nadační fond Martina a Martiny Růžičkových. Nadační fond a původní pořadatel soutěže Best in Design, která dříve nesla název Talent Designu, a to až do roku 2017. Mockrát děkujeme všem garantům za podporu při organizaci soutěže. Během našeho povídání jste měli možnost prohlédnout si část krásných prostor, ve kterých vyhlášení soutěže probíhá.
Děkujeme společnosti Koma Modular, že nám umožnila zasadit letošní ceremoniál právě do jejich pavilonu. A tento pavilon navrhlo studio Chybik a Kristof a do Vizovic se přestěhoval z Expa 2015. O panu Martincovi, zakladateli firmy Koma Modular, se ví, že je vizionář a velice inspirativní osobnost a já jsem moc rád, že ho tady osobně můžu přivítat. Dobrý den. Dobrý den. Respektive teda já jsem rád, že vy vítáte mě, protože my jsme u vás, tak je to tady vítejte krásné. Děkujeme. Vy jste zakladatel firmy Koma. Mě by zajímalo, co vás vedlo vůbec k tomu založení té firmy a jak hodnotíte ten vývoj a kam směřujete teď dál? Tak co mě vedlo k založení firmy? Já asi zhruba po 15 letech, když už jsem nebyl dítětem, tak jsem chtěl mít firmu. Takže to se teď děje a musím říct, že co se týká té vize, tak mě vždycky bavilo dávat lidi dohromady a dělat nějakou věc, která má smysl a kde ta energie se vzájemně prostě násobí. No a to si myslím, že se děje do dnešní doby, doteď a už opravdu je to dlouho, co něco tvoříme. Takže já jsem vždycky měl takovou nějakou představu, že chce najít nějaký nástroj, ze kterého, nebo použití kterého by šlo vlastně tu energii zvyšovat. Jo? A to je ta modularita. Já jsem hrozně rád, že jsem k ní nějak doputoval takovým zajímavým způsobem a vždycky ta představa o tom mít firmu, která bude fungovat, bych řekl, vevnitř, nebo tak jak hodinky. Jo? To znamená firma, která vevnitř je hrozně složitý přístroj, ale není to vidět. Ale navenek jsou to jenom 2 ručičky, které ukazují úplně jasný čas. Takže to je ta moje vize a já pořád jako se snažím to dělat dál. Ty hodinky a ukazovat přesný čas. To je no ta lehkost to je pravda, to je asi ta nejkrásnější věc a vy tak lehce působíte. A mě by ještě zajímalo, tak jako vlastně amatéra, co je jakože my tady mluvíme o designu, ale zároveň pak je ideální propojení s biznisem, aby to nějak dávalo smysl. Tak jestli u vás je ta první myšlenka třeba jako biznis, jako vidím, tady to má potenciál, když dostanete nějaký nápad, anebo tam je, že vás osloví, nevím, to místo, ten materiál, právě nějaký design. Dá se to říct, jako co první u vás třeba přichází na řadu? No určitě ne peníze. Jo, to potvrzuji a já spíš jsem takový člověk, který se svým způsobem úplně, bych řekl, tak zaúkolovává, že ta inspirace v okolí je tak náročná jako pro mě, jo? Že je toho tolik těch podnětů, že pak vlastně nestíhám a sám se jako likviduji, bych řekl tak nějak interně. Ale co se týká biznisu jako takového, tak já jsem si opravdu, a není to dlouho, možná tak rok, kdy jsem si napsal, že design plus kvalita je 100% úspěch. A stojím si za tím, protože mnoho lidí by řeklo, že je to málo, design plus kvalita, někdo by řekl, přece cena ještě rozhoduje a já říkám, že ne, jako když něco jako člověk chce a je to pěkné, je to estetické, líbí se mu to, tak si na to ušetří nebo prostě bude dělat všechno pro to, aby si to koupil, čili ta cena nerozhoduje. No ale co se týká toho biznisu jako takového, tak já mám jeden takový zajímavý názor na design. Já si myslím, že design častokrát prostě likviduje kvalitu nebo funkci. A to si myslím, že je hodně důležité, aby se nějak vybalancovalo, protože když ten design, když se hodně tlačí na to, aby to bylo fakt jako pěkné, tak častokrát ta kvalita prostě není možno dosáhnout, nebo se dosahuje za obrovských, bych řekl, vypětí v těch fabrikách a za velké náklady a nakonec to stejně jako nepřijde, bych řekl, se to nezúročí, jako toto úsilí. A to si myslím, že by bylo hodně prostě důležité toto jako vždycky zvažovat, když se baví o designu, jo? Protože já jsem nedávno měl pepřenku, nevím od koho, jako už to přesně bylo, ale
ona vypadala krásně, ale já jsem nevěděl, jak to otočit a co vydělat a nakonec to opravdu, já musím říct, že jsem to udělal špatně a prostě všechno mi to, protože jsem to první zatočil a mi to prostě spadlo do toho jídla všechno, jako no. Takže já si myslím, že je potřeba to hodně jako zvažovat a s tím biznisem ještě chci říct jednu věc. Ten, kdo dělá neestetické věci, by měl být zakázán. Hlavně s jakým úsměvem to říkáte a s jakou estetikou. Ano, ale máte pravdu. Ano, prostě tak by to mělo být. Jako, všechno by mělo být estetické a designově, ale i funkční samozřejmě, ale říkám, zatím si stojím taktéž. No ideálně asi, když se to potká samozřejmě. Ano. A já bych navázal na to, kde my vlastně sedíme, protože to je taková vaše novinka, na které pracovala právě mladá designérka. Takže ano, já Adéla se ptám, Bačová. ano. Jak vy se díváte vůbec na propojování s mladými designéry? Jestli je to pro vás inspirace? Tak vidíte to, že tady je to příklad. Ano. Já řeknu, že Adéla se narodila přesně, kdy já jsem založil firmu. Takže to je jasný důkaz toho, že já si myslím, že mladí lidé do architektury i do designu teď v současnosti prostě patří daleko víc. A sám mám určité zkušenosti, že ten dnešní rychlý svět, svět změn, že ho zvládají daleko lépe, jo, než někdy i my, když já se k ním neřadím, jako který to nezvládají, ale myslím si, že je to základ, aby ho tvořili vlastně mladí lidé. A já jako, pokud bych měl uvažovat o designu a mladých lidech, tak mi se zdá jedna věc, že my nejsme schopni pořádně docenit vlastně vliv designu a estetiky na náš život. A já nevím, kolik lidí to zvládá. Já nevím, kolik procent je schopný rozlišit estetiku a estetickou věc. Ale myslím si, že by se to mělo začít už jako estetika, design a vůbec ta nauka o nějakém krásném by se měla začít vyučovat už na mateřských školách nebo na základních školách. Já si myslím, že tam neexistuje předmět estetika asi. Nevím, asi ne, jako jsem dlouho nebyl. Ale třeba ti Dánové nebo Skandinávci v podstatě tento jako vztah k tomu designu mají od začátku. Od začátku vlastně svého života se pohybují v určitém prostředí, kde je obklopují tyto věci a oni přirozeně to navrhují potom. Jo? To znamená, tam ty firmy nejsou, tady to nenavrhnou esteticky. Takže myslím si, že by bylo velmi dobré to začít opravdu od těch dětských let. No a když se bavím o dnešních mladých designérech, tak pokud se ptáte na to, kde je ta příležitost, no bude to obrovské, pokud se to tak začne uvažovat, jo? Že ten design nás obklopuje a ovlivňuje. No a pokud to nezačneme dělat, tak tam vidím to ohrožení těch designérů, protože oni nebudou mít co dělat, pokud takto nezačneme uvažovat. Máte pravdu. Děkuju vám a děkuju za to, že díky vám jsme obklopeni estetikou. Ano, tak nejenom díky mně, ale vy to musíte šířit dál. Dobře. Jo, takže výdrž. Tak jo, děkuju vám moc za rozhovor, ať se děkuji. daří. Díky Tak. a my jedeme dál. Abychom si doplnili celkovou představu o soutěži, popovídáme si krátce se zakladatelem soutěže Martinem Růžičkou. Dobrý den. Pane Růžičko, co vás přimělo k založení soutěže Best in Design, tenkrát fungující pod názvem Talent Designu? Tou hlavní motivací vlastně bylo to, že Zlín byl známý po desítky let jako takové centrum průmyslového designu a připadalo mi to vlastně velmi organické, aby taková soutěž vznikla právě ve Zlíně. Jaká byla vaše původní vize a myslíte, že je ta vize teď naplněna? Mojí vizí tehdy bylo dát vlastně prostor mladým talentovaným designérům, aby ukázali, co je v nich ukryto, aby měli vlastně při svém startu své kariéry v portfoliu něco, čím by se mohli pochlubit. A hlavně mě velmi zajímal mezinárodní srovnání studentského designu u nás a po světě. A musím říct, že tahle moje představa byla naplněna vrchovatě a jsem velmi spokojený. A jaký okamžik pro vás byl nezapomenutelný a na co rád vzpomínáte?
Těžko lze vypíchnout z těch 12 ročníků soutěže nějaký jeden jediný. Každý ten ročník byl něčím jiný. Každý ten rok jsme vlastně rostli a rostli, jak to se týká počtu, tak i kvality prací. Takže nemohu vypíchnout nějakou jednu konkrétní věc. Děkuji. Kategorie Product and Industrial Design měla celkem 3 nezávislé porotce, kteří vybírali nejlepší designerské návrhy. Než si ale povíme, jak se porotci rozhodli, pojďme se jich zeptat na pár otázek. Hlavní designér firmy Tescoma, Ladislav Škoda. Já bych chtěl pozdravit moderátora a všechny diváky a příznivce soutěže Best in Design. Tescoma je dlouholetým partnerem z Lean Design Weeku. Objevil se během té doby mezi soutěžícími Best in Design návrh, který vás natolik zaujal, abyste nabídl designérovi spolupráci? Tak každým rokem se najde několik zajímavých soutěžících, kteří zaujmou něčím i v našem oboru. V poslední době to byla studentka Veronika Valušková z Univerzity Tomáše Bati, která se soutěže v minulosti účastnila a ve spolupráci s námi dělala svoji diplomovou práci a byl to dávkovač na nápoje. A kde vy jako designér hledáte inspiraci? Těch inspiračních zdrojů je celá řada. Pominuli současné okolnosti, tak je to především navštěvování zahraničních veletrhů a sledování gastronomických trendů ve světě obecně, taky navštěvování zajímavých restaurací, protože z té profesionální gastronomie se ty trendy postupně přesouvají i k nám domů do kuchyní. A jinak obecně mě inspirují všechny hezké a zajímavé věci všude kolem. A co podle vás musí designér udělat, aby uspěl v tomhletom hektickém a nápady přeplněném světě? Tak to platí asi u každého oboru, že by se měl snažit dělat svoji práci co nejlépe, dělat svoji práci poctivě, aby s tím měl člověk radost. Cílem by mělo být to, že člověk v životě dělá to, co ho baví a ještě se tím uživí. Děkuji. Ředitel studia Egoe Richard Vodička. Zdravím všechny diváky, zdravím samozřejmě moderátora. Proč si myslíte, že je podpora začínajících designérů důležitá? Podpora úplně kohokoliv je důležitá a bez konstruktivní zpětné vazby se nikdo nemůže posunovat dál, tak nevím, proč by to nemělo platit i u designérů. Je něco, co vidíte jako nedostatek při podpoře začínajících designérů, nebo naopak v čem vidíte pozitiva? Tak pozitiv je vždycky všude dostatek. Možná nejenom začínající designéři, ale vůbec obor designu jako takového by si zasloužil širší podporu v médiích, ale ne takovým tím pokřiveným způsobem, že designér je nutně celebrita. Designér je především ten, kdo přináší řešení a dělá smysluplné věci. A jaké přínosy vidíte ve spolupráci s mladými designéry? Je to jako ze vším. Mladí by se neměli zavírat s mladýma a ti starší zase se starýma. Jenom právě při propojení různých úhlů pohledů může vzniknout něco kvalitního. Děkuji. My už vás docela napínáme, ale nebojte. Právě teď přichází moment, kdy se dozvíte, kdo se stal vítězem v kategorii Product and Industrial Design. Pojďme si představit vítězné práce. Na 3. místě se umístil Jan Kulhánek se svou prací Převozní loď pro Prahu. Hello, my name is Jan Kulhánek and I would like to present you my project Ferryboat for Prague. In my work I focused mainly on safety, comfort and easy maintenance. Then also emotions and the idea of connecting not only the shores but also the people are important to me. I tried to create an environment that will encourage interaction with others. So as to bring passengers closer and encourage dialogue, I wanted to transport from point A to point B to become a pleasant experience, where time stops for a while and allows for simple being. For this reason, the circle has become a central symbol which evokes in me a feeling of safety, purity and connection. Another important task was to find such an art form that will correspond to the current style of Prague public transport, especially trams. Because the ferry can also be understood with a certain exaggeration as a small water tram. Design of the boat with the dominate of white in combination of stainless steel and wood elements makes the silhouette of the vessel stand out against the background of the river. The delicate red accessories
are reference to the traditional colors of Prague public transport. The result of this work is the design of a ferry boat with the inclusion of physical and hydromechanical aspects, which has a real chance for application. Druhé místo obsadila Kateřina Klímová se svou prací Kolekce nábytku pro předškolní děti. Hello, my name is Kateřina Klímová and I would like to present you my collection of furniture for preschool children that I devoted to my son Václav. He was 2 years old when I started to work on this project, and it was my task to introduce him to the ritual of an individual activity and its organization. The collection consists of a table, a drawing pad, a chair, and a bookshelf. I designed this collection with technical and technological support of a company called Tvar that is based in Klatovy, and I also respected sources and materials that are available to this manufacturer. That means beech plywood and wood and polypropylene drawers from British supplier Gretnells. I also insisted on use of Forbo furniture linoleum for the desktop, because this material is natural, hygienic, sustainable, and can be used in layers and create interesting and useful details, such as in the case of this drawing pad. The overall ergonomy of the furniture is compromised, nevertheless it still follows official standards. The chair is equipped with a footrest allowing 2 positions and can be removed completely for the oldest kids. What I wasn't aware of when I had started to work on this collection was that designing for kids often involves also taking their younger siblings and mates into consideration. Therefore, were the qualities of this collection fully tested when Václav's sister Lada was born and has later started to take interest in his activities. And it is great success to myself that the collection has passed this testing and became an important meeting, working and creative point for both of our children and helped us all to overcome those uneasy lockdown times. Thank you. Vítězem v kategorii Product and Industrial Design se stává Ondřej Pechal se svou prací litinový radiátor Edudant. Blahopřejeme. Dear committee, my name is Ondřej Pechal and I am honored to present you Edudant, the cast iron radiator. Cast iron radiators have a lifespan of more than 100 years. Therefore, one of my main goals was to give it a simple and timeless form, to follow the tradition of cast iron radiators, but to get rid of the historicisms, to highlight the principle and structure of the radiator and ease the comprehensibility for the end user. This all, of course, while following the technology of casting iron and making use of its specifics. The outer surface integrates the entire mass of the radiator as one single piece, reflecting the architecture as one of the 2 main forming factors of the radiator. The outer shape is solid but smooth at the same time, which creates a calm and clean impression in the interior. The main section line is inspired by the shape of the superellipse. The inner curved surface reflects the inside flowing water as the second important forming factor of the radiator. It seamlessly links the single segments as the water flows through, but it highlights the ribs as the structure of the radiator. Edudant is designed to be placed in reconstructed traditional urban apartments and villa houses from roughly first half of the 20th century, where the tradition of the cast iron radiators has its core. Kategorii Communication Design hodnotil Filip Koubek, spoluzakladatel studia Motion House a mezinárodně oceňovaného technologického startupu Motion Lab. Dobrý den. Pozorujete transformaci v podpoře začínajících designérů v průběhu let v České republice?
Určitě pozoruji. Myslím si, že vůbec to, že tady dneska jsme a že existují soutěže jako Best in Design a že existují konference jako Lean Design Week, tak to jasně dokazuje, že v tomhle jsme se hodně posunuli. Jaký je podle vás nejlepší způsob, jakým můžeme jako jedinci podpořit začínající designéry? Myslím si, že těch způsobů je spousta. Může to být už jenom to, že sledujeme jejich práci jak na sociálních sítích, že navštěvujeme jejich vernisáže, jejich akce a samozřejmě, když je to možné, tak je taky podpoříme tím, že si nějaký design, nějaké dílo od nich koupíme. A jaká kritéria musí podle vás splňovat vítězný návrh v kategorii Communication Design? Myslím si, že vítězný návrh musí mít skvělý nápad. Ten nápad musí být opravdu precizně zpracovaný a pak tam hledám takové to něco navíc, co se hrozně špatně popisuje. Děkuju. Nyní přichází chvíle vyhlásit vítěze v kategorii Communication Design, ve které byla opravdu veliká konkurence. My výsledky kategorie už známe, tak kdo se tedy stal vítězem? Na 3. místě se umístila Aneta Roubíčková se svou prací Mýma očima. Hi, my name is Aneta. I asked myself a question. What is it like to have a visual impairment? Thanks to a virtual reality, this project offers new opportunities to empathize with a person with an eye disease. Most of people has no idea how many variants there are between vision and blindness. This fact creates a barrier between people, which this project aims to remove. The most important part of the project was the cooperation with organizations for blind and partially sighted. Thanks to this, it was possible to connect directly with people who has their own experience with visual impairments. There were 4 personal interviews, each of them related to a different disease. Their stories are a part of a prototype created for this purpose. While listening to the spoken word, the user can move in a space of 360 videos. The vision simulation can be turned on at any time. No, já mám koncentrické zúžení zorného pole. To znamená, že mám takové jakože úplně trubicové vidění. Jo, tak když si dáte vlastně brčko a díváte se tím brčkem, takže tak zhruba, já mám nějaký 3 stupně zhruba. Mně právě tím, že to šlo takhle postupně, tak mě vůbec nedošlo, že jako vidím méně než ostatní. Mně přišlo úplně normální, že nikdo nevidí tady jakože do boku. To fakt vůbec nedocvakávalo. Akorát je tady takové, jako, že víte co, že to není vidět. No a potom se přišlo na ty oči, ale už jsem viděla špatně předtím, protože jsem šla, tak jsem štrkala do přítele, dveře jsem si málo otevřela, narazila jsem do ní a tak. Ale mi to nepřišlo jako nic zvláštního, říkám to asi všichni, jakože no, narazíme do dveří, nebo prostě jako žduchnem. No a pak jsem šla teda, že jsem špatně kdyby viděla na čtení. A pan doktor Bártek mi řekl, že jsem na slepeckého psa na zavodící vůl a na důchod. A se začala hrozně smát. On říká, abych se nesmál, to jakože fakt, a to myslím vážně. Pavli, dívej, to jsou krásné hory, že? Já říkám, Evičko mi to přidal, že to jsou oblaka. Tak to vypadá, že 2 slepí dívají na televizi. Jako jo. The functional prototype was created using Unity software. The opening scene offers basic interactions to get acquainted with virtual reality. The most distinctive features of the scene are 2 armchairs and a coffee table. These objects symbolize the interviews. The user can read about selected visual impairments, try out their simulation, enter the scenes with 360 videos and listen to their stories. Když ztratíte polovinu zraku, tak si toho prakticky skoro nevšimnete. Všimnete si jenom, že špatně vidíte ve špatných světelných podmínkách. Je fajn, když mi něco spadne a já to mám fakt před nosem. A nemůžu to najít, protože já se musím podívat přímo na tu věc tím malým kouskem, že když se podívám 10 cm bokem, tak už to nevidím. Ty si zvykneš na to, jo? My jsme závisláci a zvykneme si vlastně, že vidím tak, jak vidím a nepřemýšlíš. Jako kdyby ti tam někdo dal tu šanci ukázat, jak je to, když to vidíš dobře,
ten rozdíl tam byl diametrální. Člověk, který to tam stavu pro poškození je, si to asi málo uvědomí. The main goal of the project is to increase awareness about visual impairments. Better information leads to more responsible preventive eye care and greater understanding between visually impaired people and people surrounding them. V restauraci, to už jsme byli se slečnou, už věděla, o co se jedná, číšník přišel, otevřel ty desky takový, a řeknu děkuji, já neumím číst. Člověk si musí třeba odpočítat, kde často chodí, odpočítat schody, aby věděl, tak nějak si pamatovat. Nebo mě řeknou podpis, já říkám, kde, nasadíte mě péro, tak si dejte brýle. Říkám, když mě dáte takový brýle, dám vám 1 000 000. Krásné druhé místo obsadil Adam Komůrka s prací Buď digitál. The name of my work, Digital, stands for a digital design studio at the Thomas Bethke University in Zlín. It's a bachelor and a master's degree program where you can learn more about motion design, web design, UI UX, 3D and mixed reality, marketing communication and a graphic design. And a year ago, I did there my bachelor thesis, which is focused on a studio's promotion and its marketing communication. But why I did that? I felt that studying at this university gave me a lot. So I decided that more people should know about this study program. That's the reason why I did campaign focused on an attendance for a study. The aim was to create progressive, visually attractive identity that can be developed in the future by next generations of students. It is based on a letter D aligned in the middle of the picture. This letter can have a different skins. My bachelor work was not only about designing a visual identity. I was deeply focused on the branding and communication design. There are few examples. In a previous communication was often used the shortcut ADD, but this said absolutely nothing about this studio. So I changed the shortcut and recommended to use simply digital instead. I also recommended a clear naming system for all Instagram accounts on a faculty. At last, but not at least, I put together a group of inactive students that will take care of communication in the next years and pass on knowledge to the next generations. Together, we created a website for attenders, virtual room for open days, and planned content for social networks. And results? Bachelor thesis was awarded by the Dean of the Faculty. Our social networks accounts experienced exponential growth, and finally, we've experienced a year-on-year increase in study applications by 25%. That's all for me, and thank you for watching. První místo v kategorii Communication Design získává tým Julie Dítětová a Jáchym Moravec s prací Česká vlajka online. Gratulujeme! Hello everyone, I would like to introduce you our project and our team. I am Julia Dítětová and this is my schoolmate Jáchym Moravec. We are both students from UBRU. Some time ago we were researching a topic about flags in general and we figured out that none of the flags have a complete representation. Because Czechoslovakian flag was celebrating 100 years last year, we decided to make a website with all the info in one place. Our result is a website dedicated to Czech flag, containing all information, historical context, its appearance, colors, aspect ratio and many more. We try to build a simplified tool for everyone who will whenever need to use the Czech flag. You can easily download the flag in 2 basic formats and learn how to use it and when is the right time to hang out the Czech flag. Our rules and recommendations are simplified into online presentations which will help you to use the Czech national symbol correctly. For the purpose of better explanation, we choose 3D graphics and animations so we could just visualize it comprehensively and let the flag hangout fly.
We wanted to display our flag not only in a visual way, but also in numbers, so we collect all the interesting facts and curiosities. We were also interested in a history behind choosing the flag, so on the website you can see all flag concept and the story behind it. Speaking of the history, our project also has future plans. We got in touch with Czech Vexillologist Association, and together we are working on a more detailed and improved version of this website. So stay tuned. Bye bye. Poslední a neméně důležitá kategorie je fashion design. Práce v této kategorii hodnotilo duo dam, které nejenže excelují ve svých profesních životech, ale také pečlivě vybrali finalisty a vítěze této kategorie. Jaký mají názor na podporu mladých designérů a jak se jim práce vybíraly? Módní návrhářka a textilní výtvarnice Tereza Rozálie Kladošová. Ahoj Jane, ahoj diváci. Co to pro vás znamená být designérkou? Nemám tušení, co znamená být designérkou, ale pro mě je to můj život, moje práce, radost. Žijeme v době, kdy se lidé hodně porovnávají na základě počtu sledujících na sociálních sítích. Jak sociální sítě vnímáte vy? A mají vůbec nějakou roli v práci návrháře? Pro mě z toho hlediska nějaké jako inspirace nebo tvůrčího procesu nejsou důležité, ale jsou důležitým prodejním nástrojem a teď v této době pandemie v podstatě jediným skoro prodejním nástrojem, takže bohužel, ale jsou důležité. Pandemická situace nám zmrazila skoro veškeré kontakty. Myslíte, že je důležité, aby byl návrhář v osobním kontaktu se svým zákazníkem? Pro mě to důležité je, protože na sobě pozoruju, že za tu dobu, co ten kontakt vlastně nemám, tak je to jako tvořit do prázdna a pro nikoho, když toho člověka jako nevidím a nemám tu zpětnou vazbu, takže jsem přišla na to, že to je pro mě vlastně hrozně moc důležité, protože mě to zpětně jako nabíjí a dává mi to ten smysl pokračovat v té práci dál. Portugalská podnikatelka, koučka startupů, organizátorka akcí a především obhájkyně lidských práv. Joan Lacerda. Hello everyone, hi Jan. So it's a pleasure to be with you today. Happy to be here. Myslíte si, že outfit odráží osobnost nositele nebo nositelky? Nebo je to podle vás prostor pro tvoření a kreativitu designéra? Well, I think that it is both actually, but I think that in terms of personality, it is more about the personality who designs it, and of course we are talking about the creators and this type of garments from designers, but most of all I think that it is a space for connection between designers and the ones who use it, more than just like a single perspective of it. Jaký vidíte přínos v nové generaci designérů? I think that these designers who are now in schools and the upcoming generations will have a huge impact. We are living actually in a transition and in a period of lots of big changes that we will only realize the effects longer in time. But I think that most of all, the real impact of these designers is they're conscious about the planet, about the concept of sustainability, that word that we all use it, but actually no one knows it better than these young designers who are now being educated while they are feeling it. So I think that the biggest impact they will bring is related to sustainability and to our planet, to the way they think about clothes and the potential of technology, and so I think that this is the real change of the future. A lze porovnat nějaké trendy nebo rozdíly v přístupech designérů napříč školami a zeměmi? I think, and not only about fashion, it is about the arts, right? So the arts are influenced regarding the political situations, the community situations, the geological situation. So I think it is, of course, influenced. I wouldn't say about schools. Of course, schools have their own personality, but I believe that this is something that is
dying a bit with time, which in my personal opinion is good. But I think that it is more about the countries and the geological positioning in the world rather than the school itself. And also thinking from the other perspectives, if we look at those who are really innovating the fashion system, they came from totally different schools. We don't see a trend of like, okay, these like-minded people, they were all educated and they were all graduating in this school. No, it is more about the people and how this person is able to use what is at their disposal rather than what they teach you in schools. I think it is more than that, like, because nowadays with internet and such technologies that we have, it is more up to us to learn, and this is a lifelong journey rather than just learn what they teach you in school. So I think that, of course, the political community situations and Corona brought us that reality as well, and this thing, but I think it is more about the person itself and how this person is able to use those who are around, those who are inspiring the teachers and the knowledge to the good and to making something innovative. Děkuju vám. Na závěr nás čeká vyhlášení kategorie Fashion Design, kde porota tentokrát vybrala 3 výherkyně. Na 3. místě se umístila Nino Goderic z Gruzie se svou prací Entropy Graduation Fashion Collection. Druhé místo obsadila Ngocien Tran s prací Volume 2 Upcycled Sneakers. Hi, my name is Chen Ngọc Yen. People call me Eliška, and I study shoe design at Thomas Bada University in Zlín. And I would like to present you my project Volume 02 Upcycled Sneakers. The main focus of this project is upcycling sneakers, meaning revamping and improving footwear that would be otherwise thrown out or incinerated. I use shoes that had been left nearly unworn, flawed, or somehow deemed unfit for the resale. By upcycling them, I prolong their lifespan, and every pair is unique and original, which prompts me to expand creatively with emphasis on reducing waste. The name of the project, Volume 02, refers to another chapter of the sneaker. And right now I'm working with the main sneaker store, Food Shop. I transformed the shoes from the store complaints into wearable sneakers and accessories. For example, these slippers, which are made from the shoe tongues, outsole and the insole, and I didn't add any extra material on these. Or this bucket hat, or I made these AirPod cases. Another, like this one is my
favorite. It is so simple, but I just like them. Or these. Or these. Or this bag. My last are these sandals. In the future, I aim to create or work in a studio with the main concept of upcycle design and sustainable values, which would also offer workshops for people or custom-made products. So that's all from me and thank you. A první místo v kategorii Fashion Design získává Karolína Čechová se svou prací Inner Sanctum. As the name Inner Sanctum suggests, it's an insight into human body. The collection is inspired by human fascia. Fascia is a collagen fiber that forms the membrane shell of muscles, passes smoothly into the ligament, and gradually grows into the tendons. The tissue permeating the whole body is constantly changing its shape, density, and volume. Fascia is a variable, adaptable system. The collection was handmade using manual knitting machine. I approached the process very intuitively, guided by emotions and mood. The garments took form organically. Inner Sanctum is my free interpretation of what's inside our bodies. My name is Karolína Čechová and I study fashion design at Academy of Art, Architecture and Design in Prague. I'm very grateful for the opportunity to present my work at this competition. I hope you can feel or experience fascia inside your body. Dámy, gratulujeme. Poslední členkou poroty je Veronika Pařízková, šéfredaktorka webového magazínu Czech Design. Co pro vás znamená design? Design je podle mě především příležitost. Příležitost dělat věci jinak, lépe, efektivně, udržitelně a z dlouhodobého, ale i z krátkodobého hlediska hledat možnosti a šance, jak svět okolo nás zlepšovat, ideálně i zkrášlovat, ale zkrátka dělat ho lepší. Jakou roli hrají v dnešní době média v rámci podpory mladých designérů? A jak takováto spolupráce probíhá a na co je podle vás důležité se zaměřit? Tak já doufám a věřím i vzhledem ke své profesi, že média hrají v práci designérů roli zásadní, nejenom pro tu popularizaci výsledku jejich práce a proto, aby se dostala k co nejširšímu množství lidí, ale i kvůli určité kritické reflexy, aby měli zpětnou vazbu, aby všechny ty výsledky jejich práce nebyly přijímány bez nějaké zpětné vazby, bez pokory, ale i nějakého kontextu a souvislostí. Když budu konkrétní, jak mě nabádá i otázka, nejčastěji samozřejmě je to tak, že my sami se snažíme vyhledávat aktuální novinky, trendy, ale zamýšlíme se i nad tím právě, v jakém historickém kontextu jsou vytvářeny, ale třeba i vlastně je zasazujeme do nějakých světových souvislostí a samozřejmě se nevyhýbáme i, řekněme, nepříjemným tématům, jako je třeba plagiátorství, které se v dnešní době, myslím si, že i je to dobře, medializuje čím dál tím víc a poukazuje se na problém, který ve světě designu, nejenom v tom českém, je relativně častý a běžný a je potřeba proti němu bojovat. Jaké to pro vás bylo vybírat z tolika prací, které se do soutěže přihlásily a co podle vás má vítězný návrh splňovat? Já možná začnu rovnou od konce a to je, co by měl vítězný návrh splňovat.
Myslím, že to nemusí být žádný wow efekt, žádná prvoplánová extravagance, ale jak je vidět i na vítězném návrhu, na kterém jsme se v zásadě jednomyslně v porotě shodli, musí to být kombinace užitečnosti, praktičnosti, estetiky, ale zároveň i nějakých důmyslných řešení, která třeba na trhu chybí a tvůrce už i přemýšlí nad tím, jak je efektivně vyrobit a jak můžou sloužit co největšímu množství lidí. Vybírat to bylo spíš než nesnadné, zajímavé, protože se přihlásila spousta, myslím, velice výborných a prací na vysoké úrovni promyšlených, které by určitě mohly jít rovnou do výroby a do prodeje, ale vítězný návrh podle nás splňoval přesně tyhle kritéria. Estetika, praktičnost i v určitém slova smyslu reagovala na nedostatek aktuální na českém trhu v tomto segmentu. A kdo bude letos Best in Design a odnese si výhru 1500 €? Máte svého favorita? Pojďme si společně odhalit vítěze 12. ročníku Best in Design. Absolutním vítězem se stává Ondřej Pechal s prací Litinový radiátor Edudant. A já mu za celý tým z Lean Design Weeku gratuluju. Velké poděkování patří také našim sponzorům, mezi které patří hlavní partner Elements, dále Fakulta multimediálních komunikací, Vyšegrádský fond, Ministerstvo kultury České republiky, město Zlín, společnosti RIM, TON, Fatra, Eurocar, designový magazín Czech Design, Boomerang, IS Produkce a Hotel Moskva. Díky vám má svět nový Best in Design. Dámy a pánové, to je pro letošní 12. ročník soutěže úplně všechno. Ale ještě než se rozloučíme, tak bych vás rád pozval na Zlín Design Week, který právě dneska začíná. Veškeré informace o programu, který letos opět probíhá z bezpečí vašeho domova, najdete na webových stránkách a sociálních sítích festivalu. Že vás zaujala soutěž Best in Design, ale nestihli jste přihlásit vaše projekty? Tak vůbec nezoufejte, protože organizátoři chystají další ročník. A navíc už teď vás můžeme navnadit na jednu novinku, která na vás čeká. Partnerem soutěže pro příští rok se stává značka Datart a ta v rámci projektu s názvem Nosím unikát recykluje svoje reklamní plachty a ve spolupráci se zlínským výrobcem modních doplňků Playback z nich šije unikátní batohy a tašky s neopakovatelným vzorem. A grantem z projektu podpoří skrze Best in Design mladé designéry a jejich inovativní tvorbu. O celém projektu se již brzy dozvíte víc. Dovolte mi tedy, abych poděkoval všem účastníkům, partnerům i porodcům, díky týmu z Lean Design Weeku i Fakultě multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně a velký dík patří ještě jednou všem letošním sponzorům a garantům soutěže. Designu a spolupráci zdar. A co na závěr vzkazují organizátoři, garanti a porodci začínajícím designérům, kteří chtějí prorazit? Já si myslím, že je důležité hlavně tvořit, hlavně ukazovat, co tvoříte, na čem pracujete a za mě určitě taky vyjet někam do zahraničí a vyzkoušet si, jak to funguje tam a načerpat inspiraci a zkušenosti tam. To myslím si, že hodně pomáhá. The advice is simple, is to follow your why, is to keep focused and to not lose the northern star, so knowing exactly why you started something. And if you think about that, you will see that there is a link and a line that connects all the things that you have done in your life, your creations. There is a message behind them, and it is a very personal thing. I think it is a thing that comes from our heart and soul, but it is very important to keep focus and to know exactly your why, rather than just doing something for the sake of making. It is more about following your inner person, the person that has something to say to the world, the person that is unique.
And it is a very deep journey, and it is not easy and not immediate that you will find your why. But once you find it, you will know exactly what is your added value, what is your valuable proposition also for those who will experiment your clothes, for those who will see your art, because it will connect somehow to the others, and it has a healing power as well. So yeah, this is my biggest advice. Follow your why. Aby pokud možno cestovali, i když tuto dobu je to teda problematické. Nicméně, aby se učili nové věci, aby potkávali nové lidi, aby dokázali mluvit o své práci, o tom, co dělají, dokázali se svým způsobem prodat. No a pak se určitě moment, kdy se sejde příležitost s připraveností, dostaví. Všem začínajícím designérům bych chtěl popřát, aby proráželi především s nadhledem a s pokorou s tím, co už existuje, a snažili se ty věci pomaličku posunovat dál, ale netlačili úplně moc na pilu a nenechali se pobláznit mediálním obrazem toho, co je design. Já myslím, že v dnešní době už není tak potřeba apelovat na sebevědomí a na nutnost sebeprezentace. Čím dál tím víc designérů, je jim tohle blízké a určitě to umí a vedou je k tomu i školy, na kterých studují. Určitě je ale do budoucna třeba hodně myslet na pokoru, myslet na to, že ne každý výrobek je samospasitelný, je potřeba přemýšlet nad jeho uživatelskou funkcí a design má především sloužit, takže asi bych designérům co nejvíce doporučovala zahodit ego stranou a myslet především na to, aby ten jejich výrobek zůstal co nejvíce estetický, ale praktický zároveň. Tak hlavní je nepřestávat tvořit, nenechat se odradit nějakými překážkami, ale to nejhlavnější je na sobě pracovat a skutečně využívat nejrůznějších možností do toho startu své kariéry, kterou například představují podobné designerské soutěže. Takže všem mladým designérům držím palce. Thank you so much. It was so fantastic to be with you, Jan, today. Thank you. Moc díky za pozvání a nashledanou. Tak a teď už mě nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Tak nashledanou a ať se vám daří. Hodně štěstí. Nashledanou diváci a nashledanou Jane. Snad se někdy uvidíme naživo.